Ahoj, jsem ve Vysokých Tatrách a za námi je štít středního schodiska, na které se chystám. Nahoře, je tady pár stupňů nad nulou a fouká pěkný vítr. Tak už sestupujeme dolů a začíná být teplejc. Vojto, kam jdeme? No, cestou. Ale kam? Jsi velitel zájezdu. Když jsem ale neřídil autobus. Tak kam se jde? Žitrovské pleso. Výborně. Vojto, co je? Já už nemůžu. Tak tamhle nahoře na solisku jsem byl.